minulém týdnu jsme dostali na krám tady tu novinku od DJI, je to vlastně joystick FPVčku a my ho teď jdeme otestovat. Jsem zvědavý, jak to bude vlastně fungovat v porovnání s klasickým ovladačem. Mám tady i kamaráda s sebou, který vlastně není moc zkušený pilot, co se týče dronů, a jsem zvědavý, jak na to bude reagovat. Takže určitě zajímavá věc, je to zase revoluční novinka, kterou DJI přineslo na trh, a jak říkám, jsem zvědavý, co to bude dělat, jak to bude reagovat, a jdeme na to, jdeme to otestovat. DJI Motion Controller je skvělý doplněk k už tak zábavnému produktu, jako je FPVčko. Skvěle se drží, váží necelých 170 gramů a ovládání stroje je velmi intuitivní a jednoduché. Jedná se o zcela nový způsob ovládání dronu, který zajisté pohltí mnoho nadšenců nejen do nových technologií. Když s FPVčkem od DJI jsem lítal prvně a musím říct, že je to velká zábava, hlavně díky tady tomu joysticku, protože vždycky jsem měl problém ovládat dron klasickým ovladačem, to mi dělalo velký problém, ale tady tím joystickem je to fakt jednoduchý a zvládne to úplně začátečník. Takže já.